Zákem. Oh, podívej, v té kouzelné fotobuce jsme byli spolu. Zip! Proč ses tak tvářila? Nebyla jsem připravená. Ha, a proč se tak tváříš, Misty? Stalo se něco? Oh, ne. Další vidění? Tentokrát opalín? Ne, o tu nejde. Já myslím, že poznávám... Kdo je tohle? No, to je abeceďák. Už jsme o něm mluvili. Provozuje tady krystalovou čajovnu. Misty? Tak moment. Abeceďákovo znamínko krásy dnes taky zářilo. Misty, v tom tvém vidění ten velký stín, je možné, že to nakonec nebyl žádný divný tvor? Tam si zmizela, Brůčku. Za chvíli bude večer. Tati? Abeceďák je tvůj táta? Ano. Myslím, že ano. Musíme vyrazit do krystalové čajovny. Do dneška jsem nevěřil, že větrné víly existují. A pak mě jedna porazí v rozpoznávání čajů. Nikdy nevím, co vzrušujícího prožiju v úzdovém hvozdu. Ačkoliv, budu ráda, když mě navštívíš ve větrných vrších, kdykoliv budeš chtít. No, pokud jde o to, nebyl jsem k tobě upřímný ohledně toho, proč nechci odjet z úzdového hvozdu. Je rozkošná, ale nerozumím tomu. Kdo je to? Má dcera. Ty máš. Ztratila se před mnoha měsíci. Hledal jsem ji všude, ale nenašel jsem ji. Ve skutečnosti nemohu opustit úzdový hvozd, protože tu musím být, kdyby se vrátila domů. O, můj milovaný abeceďáku, to je mi moc líto. Netušila jsem to. Nikdy to nepřestane bolet. Proč se mi to dneska pořád děje? Tati. Misty je tvá dcera? Misty, ale jak to? Jsem doma, tati. Jsi doma. A, tati. A už nikdy se mi nestratíš.